Břichomluvectví u publika vždy vyvolávalo spoustu otázek. Břichomluvci si svoje tajemství vždy pečlivě střežili. Ale ve spolupráci s Artmaster Academy jsme se rozhodli udělat výjimku a odpovědět vám na všechny vaše otázky. A hlavně naučit vás základy břichomluvení. Chcete pobavit své přátelé? Nebo zahrát nezapomenutelnou pohádku vašim dětem? Naučit se mluvit různými hlasy, tak, že diváci budou žasnout, odkud ten hlas přichází? Ovládnout základ není složité a zvládne to opravdu každý. Obdarujte kámoše dárkem na celý život.